Dnešní den je ve znamení vzpomínek na padlé vojáky a další oběti válek. Den válečných veteránů se slaví po celém světě a mě osobně velmi těší, že zvyk připnout si na klopu vlčí mák již hluboce zakořenil i v naší společnosti. Stojíme na Vítkově u památníku, který vznikl jako pocta našim legionářům. To byli v podstatě naši první veteráni. Hrabali se za vznik československého státu ve světovém konfliktu, který skončil přesně před 103 lety. V Čechách žije teď asi, myslím, 187 válečných veteránů druhé světové války a samozřejmě máme už mezi námi a jim taky patří obrovský dík 16 000 novodobých veteránů. A samozřejmě od roku 1990 naši vojáci bojovali v zahraničních misích, bohužel 30 z nich se nevrátilo a 14 z nich bohužel položili život v Afghánistánu. Takže je to velice významný den. My, Ministerstvo obrany, se o válečné veterány staráme. Máme jejich domovy pro veterány, komunitní centra, ročně vynakládáme desítky milionů na péči, protože váleční veteráni si zaslouží úctu a péči.